Pane Rado, já vám gratuluji k vítězství. Vy jste dnes odkoučoval svůj 4. zápas v lize, tak já bych vám tady chtěla předat jako dárek od O2 TV Sport takový dres, abyste na ten dnešní zápas nezapomněl. A zároveň ještě tady jako dáreček od nás, teda, abyste měl na co koukat v televizi. Tak já to tady odložím. A ještě jednou gratuluju. A jak byste zhodnotil tohle vaše jubilejní utkání? Tak samozřejmě, že bych vám chtěl poděkovat. Moc mě to překvapilo a těší mě to, ani ne tak těch 400, ale jako, že si někdo vzpomněl. Ale asi na to nepotrpím. Pro mě je důležitý dneska, nebo jsem šťastný, že jsme vyhráli a nechci říct, že bych to bral nějakou revanš, ale vrátili jsme jim porážku nebo vítězství, který nám vzali doma, takže z toho jsem rád. Myslím si, že v prvním poločase jsme hráli velice dobře. Měli jsme tam šanci na 2-0, kdyby jsme se dostali možná do vedení 2-0. Věděli jsme druhou půli, že určitě Brno bude střídat a bude hrát s jednoduchou hru, nakopávat míče, což jsme zvládali, dali jsme druhý gól a ten závěr jsme si zbytečně zkomplikovali tím gólem, kdy se domácí znova dostal, pleť pambu, že to byly už jenom 3 minuty.